Minulý díl se zamítnutými teoriemi se vám líbil a proto tu máme pokračování. Vzal si Neville Lenku? Jaká tajemství skrýval Ron? A byl Harry posedlý Lordem Voldemortem? Pokud se vám video bude líbit, tak nezapomeňte na like a jdeme na to. Rozešel se Ron s Hermionou? Vztah Rona a Hermiony byl pro řadu fanoušků překvapením. Tyto dvě postavy totiž nezdílí tolik společných vlastností a tak řadu Potterheadů napadlo, že jejich románek moc dlouho po druhé kouzelnické válce nevydržel. Pokud jste si mysleli, že Hermiona utekla za drakem, tak vás ale budu muset zklamat, protože s Ronem zůstala a nerozešli se. Ve svém vztahu určitě mnohokrát narazili na neschody a všechno nebylo jenom růžové, ale problémy společně vyřešili a zůstali spolu. Draco Malfoy je vlkodlak. Touto teorií navážeme na teorie v předchozím videu, kde měli být vlkodlaci Harry a jeho kamarádi. To, že je Draco vlkodlak, vzala ale řada fanoušků víc vážně, protože dokonce i vznikl web DracoMalfoyIsAWerewolf.com, na kterém Potterheadi vyjmenovávali důvody, proč si myslí, že je právě tato postava skrytě vlkodlak. Mezi ty patří i jeho blízký vztah k Severusi Snapeovi, který měl existovat díky tomu, že Drakovi Severus dával každý měsíc vlkodlačí lektvar. Draka ale nikdo v dětství nepokousal, ani likantropii nezdědil po rodičích, protože J.K. Rowlingová to, že by byl skrytě vlkodlak, zamítla. Neville si vzal Lenku. Při bitvě o Bradavice si řada kouzelníků uvědomila, že nemusí přežít a proto se rozhodli udělat věci, které dlouhou dobu odkládali. Jedním z nich byl i Neville, který se rozhodl říct Lence, že ji miluje. Spousta fanoušků tak v tento moment začala polemizovat, jak to s touto dvojicí dopadlo po druhé kouzelnické válce. Příznivce Lu Neville ale budu muset zklamat, protože si Neville Lenku nakonec nevzal, ale oženil se s Hannah Abbottovou z Mrzimoru ze stejného ročníku. Lenka se pak vdala za Rolfa Scamandra, vnuka slavného Mloka Scamandra a spolu měli dvojčata. Pokud vás informace o tom, co se s postavami stalo, zajímají, tak se můžete po dokoukání tohoto videa podívat na minisérii, co se stalo s postavami z Harryho Pottera, kde se osudu většiny postav věnujeme podrobněji. Neviděl jsi Lenku? Lenku, miluji, musím jí to říct, když budeme do svítání oba mrtví. Harry a Hermiona jsou sourozenci. V době, kdy ještě nebyly všechny knížky o Harrym Potterovi vydané, napadla některé Potterheady teorie o tom, že Harry a Hermiona jsou tajně sourozenci. Svou logiku by to i mělo. Hermiona nebyla do Harryho nikdy zamilovaná, při jejich setkání toho o něm docela dost viděla a taky se vedle někoho tak slavného cítila poměrně sebevědomě, což určitě nebyl případ všech kouzelníků a čarodějek. Tuto teorii ale nepřímo vyvrátila autorka v roce 2014, když fanouškům přiznala, že Hermiona měla skončit s Harrym a ne s Ronem. To ale nemění nic na tom, že tito dva kouzelníci se jako praví sourozenci měli rádi a záleželo jim na sobě. Všiml jsem si, že trávíš hodně času se slečnou Grangerovou, takže mě napadlo, jestli... Ale ne, jsme kamarádi. Je Ron Brumbál cestující v čase? Dostali jsme se k jedné z nejkreativnějších teorií, kterou fanoušci vytvořili. Podle té je Ron doopravdy mladý Albus Brumbál, který cestuje v čase. Potterheadi pak i našli řadu důvodů, proč by tahle teorie měla být pravdivá. První z nich je podobnost těchto dvou postav. Knize jsou Ron i Albus popisování Harrym jako vysocí s delším nosem a prsty. Kaštanová a rezatá barva vlasů taky není tak odlišná a tyto dvě postavy spojuje i jejich láska k cukrovinkám a sladkému. Hlavními důkazy by ale mělo být to, že Brumbál vždycky poměrně přesně věděl, co dělal Harry se svým přáteli a jeho přítomnost v podobě Rona by tak řadu věcí vysvětlovala. Brumbál jako Ron by i mohl Harryho a Hermionu chránit a také by to bylo odůvodněním, protože Brumbál viděl, co viděl Ron v zrcadle série 7. I přes poměrně přesvědčivé argumenty, ale teorie J.K. Rowlingová zamítla na svém Twitteru slovy nepravdivá teorie. Vidíš, jsem já? Jenže jsem Primus. Držím v ruce fanfrtálový pohár. Dokáže Ron předpovídat budoucnost? Další teorie o Ronovi je o něco méně uvěřitelná. Fanoušci si totiž všimli toho, že Ron se svými vtípky občas trefí do černého a to, co řekne, se doopravdy stane. Nejmladší syn Artura a Molly ale není obdařen mimořádným vnitřním okem a jeho vtípky nejsou věštby. Ron se tak doopravdy trefuje jenom náhodou a asi i to je důvod, proč neměl moc úspěchu v jasnovidectví. Vy ale můžete zkusit předpovědět svoji budoucnost tím, že napíšete do komentáře slovo budoucnost a budete doufat, že vyhrajete přívěšek s relikviemi smrti. Jednomu nebo jedné z vás se totiž opravdu podaří si ho pomocí jasnovidectví přivolat. Takže budeš trpět, ale náramně si to užiješ. Brumbál miloval Minervu. U této teorie je vám asi na první pohled jasné, že pravdivá určitě není. Populární mezi Potterheady byla totiž hlavně po začátku tohoto tisíciletí a v té době byly vydány jenom 4 knížky.
Fanoušci si proto mysleli, že Albus Brumbál a Minerva McGonagallová nebyli jen dobří přátelé a kolegové, ale spojuje je i něco víc. Tato teorie byla ale v roce 2007 vyvrácena, když se fanoušci od J.K. Rowlingové dozvěděli, že Albus Brumbál je gay. I když tak tento románek fanoušků nevyšel, tak Rowlingová v té době nepřímo napověděla, že se ve Fantastických zvířatech objeví Brumbálovy vztahy s jinými kouzelníky. Dobrý večer, profesore Brumbále. Je pravda, co se povídá. Dokončili Harry a Ron školu? V Relikvích smrti jsme se spolu s Harrym, Ronem a Hermionou vydali místo Bradavic na výpravu za Vitály Lorda Voldemorta. Ta trvala skoro celý školní rok a tak ani jeden z tria nemohl dostudovat sedmý ročník Bradavic. Fanoušky ale zajímalo, jestli se rozhodli mladí kouzelníci vrátit do školy, a to také zodpověděla J.K. Rowlingová v roce 2007. Do Bradavic se vrátila jenom Hermiona a Harry s Ronem už nikdy ročník, který jim chyběl, nedostudovali. Využili totiž nabídky nového ministra kouzel Kingsleyho Pastorka, který odpustil rok studia všem, kteří během něho bránili stranu dobra proti silám Lorda Voldemorta. Podle ministerstva totiž kouzelníci prokázali během války dostatečně to, že kouzla ovládat umí. Ročník tak nemuseli kromě Harryho a Rona opakovat ani další kouzelníci a čarodějky, kteří se museli schovávat před Voldemortem a často se bránit jeho smrtijedům a labkům. Pokud se vám video zatím líbí, nezapomeňte na odběr, aby vám už žádné nové neuniklo. Já už se sem nevrátím. Musím dokončit to, co Brumbál začal. Nevím, kam mě to zavede. J.K. Rowlingová je Rita Holoubková. Tato teorie je oproti ostatním videu trochu odlišná, protože se kromě kouzelnického světa týká i toho našeho. Podle něho jsou dokonce tyto dva světy i totožné a J.K. Rowlingová je doopravdy Rita Holoubková, která publikuje knihy o kouzelnickém světě v tom mudlovském. V kouzelnickém světě totiž nebyla příliš oblíbená a tak se rozhodla, že ho odhalí právě napsáním knih o mladém kouzelníkovi. Teorie je ale spolehlivě vyvrácena životem autorky, která se narodila v roce 1965 a univerzitu ukončila v roce 1986. Je tak pravda, že kouzelnický svět neexistuje, nebo byl život J.K. Rowlingové v knihách upraven, aby nebyla odhalena? Tak povídej, Harry. Tady sedíš, 12-letý chlapec. Je mi 14. Posedl Voldemort Harryho v pátém ročníku. Harryho pátý ročník byl doprovázen neúplně dobrou atmosférou, která začala už před útokem Moskomora v Kvikálkově. Harry byl většinu knížky na své přátelé poměrně nepříjemný a aby toho nebylo málo, tak často i viděl do hlavy toho, jehož jméno nesmíme vyslovit. Potterheady tak napadlo, jestli Voldemort Harryho neposedl. Tohle vysvětlení Harryho chování ale pravdivé není. Harry na konci svého čtvrtého roku v Bradavicích viděl umřít svého kamaráda a situace v dalším roce také nebyla ani zdaleka ideální. Mladý kouzelník se tak kvůli traumatu uzavřel sám do sebe a ke svým přátelům a ostatním se nechoval úplně ideálně. I když vyjetí na Brumbála při přemístěvání z Bradavic měl opravdu na starosti Voldemort, tak po většinu roku byla Harryho mysl tomuto černokněžníkovi uzavřena. Ach, díky bohu, teď budeme muset... Poslouchejte! Co se to se mnou děje? Které teorie jste nejvíc věřili? A máte nějakou svou vlastní? Budu rád, když se o ně podělíte v komentářích.